Co by si dělal ve chvíli, kdyby přišla tvoje dcera s tím, že přišla domů a měla s sebou romského kluka a že si ho chce vzít, že to je ten pravý? Úplně stejnou věc, jako kdyby přišla prostě s potetovaným skinheadem. Co s tím můžu dělat? No, měl by si z toho radost? Já bych k tomu nezaujal postoj. Já bych vyčkal, co to je za člověka. Jo? Protože když mě moje manželka přivedla domů německým rodičům představit, tak ty upadli oba dva na znak, že otec intelektuál, novinář, prostě seriózní žurnalista, jo? A maminka jako velmi dobrá podnikatelka, úspěšná podnikatelka, že ty oba upadli na znak a kdyby dali na první dojem. Když přišel jako kluk v bomberu a No, jasně. Ale oni počkali, co se ze mě vyvine a teďka mě mají rádi, že jo, takže já bych musel počkat, co se z toho vyvine, jako dát na první dojem, to je hloupost. Neříkáš jí teď, ale je lepší si sem přivést někoho, kdo bude bílej a bude v pohodě, protože ani mi ten první dojem neskazí. Co mi to posouváš za nesmysly, pro boha? To je neuvěřitelný, to je neskutečný. No ne, jako spoustu lidí to překvapí, že by si s tím neměl problém. Já chci, aby si přivedla domů člověka, ze kterým bude šťastná, tečka prostě, jo. Když si přivede domů Roma, který bude šťastná, tak ať ji přivede prostě. A nebudeš jí třeba varovat, hele bachále, jsou tady prostě, je to jiná kultura, jiný etnikum. Pardon, já nepředpokládám. Já předpokládám, že si přivede sobě rovnýho. To znamená, že přivede člověka, se kterým se bude rozumět. Tak těžko přivede toho, jaký vychovám, tak jestli se zamiluje do kapsáře z Karlova mostu, tak ho prostě vyrazím s tím dveře, já s ní, protože nechci, aby mě někdo kradl v baráku. Jo. A jestli mi přivede kluka, který prostě je normální, tak je normální, mě nezajímá barva pleti, už to pochopte, sakra. Jo.